Ahoj, ahoj, já zdravím všechny herní farmáře a farmářky a vítám vás tady na německé farmě, kde jako já, pekař, teď už farmář Antonín Klásek, plním to, co potřebuje město, plus se budu snažit samozřejmě i něco vydělat na nějakou tu techniku, kterou si pak převezu zpátky do Polipsu, protože jak jistě víte, Polipsy momentálně teď nejsou moje, město nebo vesnička je pronajala jinému farmáři a protože já jsem potřeboval splatit ty dluhy, co jsem tam měl, tak veškerou techniku, všechno, co bylo možné k dispozici, tak jsem prodal. No a proto jsem teď tady, já chci hned teď na začátku videa poděkovat vám všem za to, jak sledujete má videa, jak lajkujete, komentujete, no a děkuji všem, kteří odebírají můj kanál. Budu rád, pokud odběr dají i ti, kteří prozatím kanál neodebírají, protože určitě je vás také dost. No a my se potřebujeme trošku posunout, co se týká množství odběratelů, aby jsme se dostali té 500. Tady bych jenom ještě zmínil, kdo by náhodou nevěděl, probíhá aktuálně soutěž o hrub dle vašeho výběru, tedy dle výběru výherce, který si pak může vybrat jakoukoliv hru do nějakých 60, tuším, že maximálně 80 euro, ale podmínka je, že nás bude 500, což tedy momentálně teď nás ještě není, nebo aspoň v tu dobu, kdy já točím tohleto video. No a vy vidíte, že já už jsem tady s kultivátorem, protože my teď plníme aktuální zakázku pro Nilse. S Nilsem jsem se seznámil v místní hospůdce, restauraci, pizzerie, která tady je. No a Nils je v podstatě vystudovaný inženýr v České republice, studoval v Praze, takže umí celkem obstojně česky a je možné se s ním i dobře domluvit. Tohle to je jeho políčko a tady já tedy teď pro něj plním tady jeho potřebu, protože tuhle slunečnici měl na zakázku, ale protože nakonec k zakázce nedošlo, tak mu přišlo levnější, než jí sklízet a pak jí někam vyhazovat, už to přímo tedy zaorat, takže z tohoto důvodu potřebuje tady tu práci provést. No a slíbil nám za to i nějakou tu výplatu, takže z tohoto důvodu jsem tedy šel do toho. Jinak jsme domluveni, že mi Nils bude ještě dohazovat i ostatní farmáře tady z Thrillingu, protože také jsem tam potřebují vypomoci. No a mně se samozřejmě ty penízky budou hodit. Samozřejmě, že já tady hlavně musím vykonat požadavky místního města, obce, ale na to ještě potřebujeme, aby nám to, co jsme pro ně připravili a co oni budou požadovat, aby nám vlastně dorostlo, což ještě tak rychle nebude. No a mezi tím já tady samozřejmě můžu hospodařit jakkoliv tak, abych já měl tedy zisk. No a to je právě tenhle ten případ téhleté zakázky. Takže dáme zase dolů, no a pokračuju. Já tady teda takhle budu teďka jezdit a dělat zakázku pro Nilse. No a u toho ještě tedy přemýšlím, co ještě, já to teďka vezmu zase trošku zvenčí, ať je něco vidět. Přemýšlím, co mám dál v plánu, mně se tady líbí ty úžasné pohledy na to jezero. Jo, ono je celkem hodně rozsáhlé, vidíte krásný pohled, tamhle vzadu jsou nějaké domy, někde tady u jezera by snad měla být k dispozici i nějaká chata, uvidíme. Škoda, že zde nejsou lodičky, protože vyjet si třeba na nějaké loďce pěkně po jezeru nebo třeba nějakém šlapadle by nebylo vůbec špatné, no ale to už se hold nedá nic dělat, když to tady
ochránci přírody nechtějí, tak se aspoň pokocháme tou krásou. Jinak tady vpravo nahoře vidíte aktivní tu zakázku, kterou děláme, pole 15, a vidíte, že již máme 3% splněné. No, pojďme na to, máme něco po půl osmé a čas bude plynout, utíkat, tak ať toho co nejmín dělám za tmy. Ať to máme hotové. Jinak já můžu každý den přijmout jednu nějakou brigádu, nějakou zakázku, ale dneska ráno jsem měl pouze tuhle tu Nilsovu v mailu, takže uvidíme, jak to bude zítra, co se nám tam zítra v mailu objeví, jsem na to zvědavý. Já teď každopádně si to takhle objedu dookola dvakrát a poté se podívám, jak vlastně vypadá ten tvar toho pole a budu jezdit po nějaké té delší straně, abych se nemusel neustále točit, souvat a tak dále. No, vy to znáte, jak to je. Tady to políčko je trošku větší vzhledem k mé technice, to je pravda. Na druhou stranu i s malou technikou se dá zvládnout větší pole. Není to zas úplně tak velké, mělo to něco tuším přes hektar. Samozřejmě, kdyby to bylo pole o, já nevím, 15 hektarech, tak by to byl nesmysl to dělat tady tímhle kultivátorem, který tady mám k dispozici. Je, to jsem ještě dal dolů brzo, to bych tady poničil trávu. Ale tuhle tu rozlohu si myslím, že bez problémů dám. Samozřejmě, že to asi nestihnu udělat do tmy a možná, že nestihnu ani dneska, i když si dám třeba ještě za tmy nějakou tu část, tak asi to úplně nestihnu, to znamená, udělal bych to ještě zítra, což se samozřejmě nic neděje, protože je to přece jenom zakultivování, takže to nikam neuteče a ve finále, pokud by pršelo, tak pokud by ten déšť nebyl nějaký výrazně silný, tak se dá i za deště nebo po dešti ta kultivace udělat. Samozřejmě, pokud by ten déšť byl silný, byla by to nějaká průtrž mračen, tak to bychom se na poli spíš potom místo práce bořili do bahna, takže v takovém případě bych se tomu nevěnoval. Já si ještě musím promyslet, jak to vyřeším s plevelem na těch polích, kde mám zasazené plodiny pro obec na jejich žádost. Jestli tedy se tím budu zabývat, nebo jestli ten plevel pro tuto sezónu nechám. Zatím si spíš myslím, že asi řešit nebudu, že ten plevel tam nechám pro tuto sezónu a budu ho řešit až ty sezóny příští. Možná bych volil další sezóny spíš nějakou hlubší orbu, abych se třeba plevele zbavil, nemusel se o něj pak starat, no, ale tak to se ještě uvidí, jak to bude. Každopádně, co musím zítra udělat, musím projet zase Bleska a chci to využít k tomu, že bych udělal nějaké fotky pro Veroniku, protože jsem jí slíbil, že nějaké fotky pošlu, takže to by byl asi úkol hnedka z rána. No a pak uvidíme. Uvidíme, co ještě bude za ty zakázky. Pokud nestihnu tohleto pole dodělat, tak poté, co projedu Vyhřebelců, postarám se o Bleska, tak bych se vrhnul do dokončení. Aha, nemám to dole. Tak bych se vrhnul do dokončení tohoto políčka a pak by se vidělo, jestli byla ještě nějaká zakázka. Jinak, co se týká zimy a údržby silnic, chodníků, město tady má nasmlouvanou nějakou společnost na odklízení, ale jsme domluveni, že kdyby to nestíhali nebo se přihodilo něco nepředpovídaného, nepředpokládaného, tak jsem připraven při zapůjčení techniky od obce vypomoci i s odklízením sněhu, protože
co si budem povídat v zimě. Tady já té práce moc mít nebudu. Mám tam naplánováno, že bych jeden z těch zimních měsíců mohl vyrazit na nějakou dovolenou. Jeden z těch měsíců bych se chtěl zajet podívat do Polipsů. No, prostě uvidíme, jak to všechno nakonec dopadne. A jak vlastně tuhá zima bývá tady v té oblasti, protože já si myslím, že to bude taková zima, kterou známe od nás z České republiky, že tady to nebude nic velmi rozdílného. Tak, já si taky musím dávat pozor i na palivo, protože samozřejmě čerpací stanice tady je, ale nemám ji k dispozici na farmě, musím tankovat. Jezdit přímo na tu veřejnou stanici čerpací, takže abych nezůstal viset někde na poli. Co se týká údržby vozidel, tak většinu těch strojů, v podstatě všechny stroje, kromě toho mého auta, tak patří tady vlastně k té farmě a k obci, takže údržbu bude hradit obec. Ale stroje, které si koupím já, například mám v plánu koupit ten kombajn, který si potom převezu zase do Polips nebo jiné hospodářství, které mě bude čekat, pokud ještě nebude statek v Polipse volný, no tak těchto strojů a nástrojů si budu muset řešit servis samozřejmě sám. Ale mám domluveno v servisu u obchodu, že budu mít slevu, takže nemusím řešit vyloženě nějakou dílnu opět na statku, protože já vlastně, co bych pořídil vyloženě na statek, tak si pak vzít s sebou nemůžu, že jo. Kombajn si sebou vezmete, ale pokud na statku zařídíte, já nevím, třeba tu dílnu, jo, tak těžko si ji pak budete brát s sebou, jo. Takže z tohoto pohledu do těchto věcí investovat nechci, ale do techniky ano. Já to jsem vynechal. No, vidíte, že to jde. Jde to sice pomalu, ale jde to. Máme nějakých 17% spole hotové. No, protože já už na to tak vidím, vidíte, krásně se nám tedy stmívá, vidíme nějaký červánky, což by možná mělo znamenat, že zítra bude hezké počasí. Uvidíme, jestli nám to meteorologové ráno potvrdí, ale protože já opravdu už na to sotva vidím, tak já tady dojedu tenhle ten řádek a vydám se tedy na kutě spát a nechám to na zítra. Zítra bych tuhletu zakázku pro Nilse dodělal. Ono se to bude dělat i příjemněji, když na to člověk uvidí. Máme splněno nějakých 30%, to znamená, dejme tomu, 1/3 zakázky máme hotovou. Tak. No, já udělám to, že kultivátor nechám tady. Tak ho akorát vypnu, dám ho dolů. No, protože teda přestal nějak fungovat mod manuálního připojování, odpojování, tak nezbyne mi nic jiného, nebo nezbylo mi nic jiného, než je tedy zapnout klasické odpojování. To automatické, ale tak to se hold nedá nic dělat. Já jsem zvědavý teďka, jestli trefím na statek, ale snad jo. Mám tady v mobilu malou mapku otevřenou. Jo, tady přejíždíme přes tu řeku, kde jsme čerpali vodu. A tady už budeme na statku. Takže já myslím, že OK. Výborně.
No. To tady vezmu kolem. Jo, tady vám ukážu, přišel jsem na to, že tady tohleto je opravdu sílo na uskladňování různých travin, plodin, takže já jsem sem uskladnil seno. Je to takový sedník jakoby. Takže sbírám postupně seno pro bleska a sem ho uskladňuju. No a pak sem možná uskladním tu trávu, kterou budu slízet následně z té stejné louky. Máme tam nějakou trávu dodat i pro obec na jaro, takže až budu na jaře, no já to nechám někde tady, až budu na jaře kosit trávu, tak ji hned prodám a případně něco málo bych potom ještě uskladnil, i když ono, uskladňovat trávu svým způsobem je nesmysl, protože to je tak na chvílku, jo. Jinak samozřejmě tráva se neuskladňuje. Tak, vypnem si baterku. Já tady ještě zavřu, ať nám tady někdo v noci nevleze, třeba srnka, aby se sem omylem nedostala a pak by nevěděla třeba jak ven. Tak, super, tak jo, takže já jdu tedy spát a uvidíme se zítra ráno. Tak zatím dobrou noc. Máme tady tedy krásné červnové ráno a jak vidíte, počasí nám bude dneska přát, protože je tady celý den slunečno, teď vidíme od 8 do 12 sluníčko, následně po 13. hodině zase slunce, celý den prostě až do 8. hodiny, takže je to paráda. Nemusíme mít tedy starosti s tím, jak to bude vypadat s počasím a můžeme se tedy vrhnout do dalších úkolů, co dneska máme. Já ještě každopádně prohlédnu e-mail a tak tady něco máme v e-mailu. To nám píšou z úřadu. Vážený pane Klásku, při noční bouřce před 2 dny došlo díky velkému větru k pádu stromu u farmy, ale. V příloze posíláme fotografii z místa. Strom bude odstraněn v rámci 1 měsíce a blížší termín vám sdělíme, jakmile bude potvrzen od lesních závodů. Aktuálně je zakázána jakákoliv těžba dřeva. Děkujeme za pochopení. S pozdravem obecní úřad. No dobře, dobře. Takže ještě se podíváme na ty fotečky. Dobře, to je tady u té, jak je ta jímka, jo, to je na, po cestě, jak jsme jeli vlastně na to, na tu zakázku, na to pole. Takže dobrý, to se, na to se můžeme podívat i v reálem, jak to tam vypadá. Každopádně nás to nějakým způsobem neohrožuje. No a já teda se můžu vrhnout do dnešních úkolů, takže určitě teď hlavně začnu s bleskem, to znamená projedu bleska. Udělám nějaké fotky pro Veroniku, možná si pojďme bleska projet společně, sjedeme k tomu stromu se podívat, to vidíme, jak to vypadá v reále. Takže já si jdu obléct něco vhodného na sebe a sejdeme se ve stáji u bleska. No, já se teda ještě nejdřív, než půjdeme k bleskovi, tak já poběhnu ke slepičkám. Podíváme se, jestli mají všeho dost. Jestli něco holky nepotřebují. Zdraví 100%, 779 litrů krmiva. Takže mají, ukažte. Jo, to vám bude stačit. Dobrou chuť ke snídani přeji. No a půjdem tedy za bleskem. Tak, to je tady, už se tady začínám trošičku orientovat. Tak, no, jak je na tom blesk? Kaš. Zdraví 56, no, za to můžu trošku já, jasně, krmivo je. No, vidíš, ty už se těšíš, až se projedeš, co? Tak, pojď, jdeme na to. Jdeme na to. No, a já teda půjdu takhle chůzí, možná. Pak dám ten klus ještě, nebo možná, že bych ho dal hned, takhle klus trošku. Jo, chci se prostě s tím naučit, jak jezdí na koni.
Tak, pak se dá dát sval a čím se to snižuje. Aha, chápu, chápu. Tak, podíváme se, jak to vypadá tady v řece. No, dobrý. Nehrozí nám žádné povodně nebo něco podobného. A tady by někde měl být ten spadlý strom, takže no, trošičku zrychlíme. Já vypnu tu nápovědu, tě to tam nezavazí. Tak a tady, tady by to mělo být. Tak, no to je ono. Víte, tady je ten spadlej strom. Tady se dá sedět hezky na lavičce, odpočívat. Ale jinak ten odtok té vody při tom dešti bude fungovat. Ten strom naštěstí nic vyloženě nezatarasil. Takže tohle bude OK. To nám nevadí. Pojďme se podívat ještě tady dál pěkně do toho lesa. Tady děláme tu zakázku. Tak, to víme. Aha, já jsem si teď uvědomil, já vlastně mám ještě pořád ty šutráky neprodaný, že? Tak tam asi ještě zajedeme se podívat a já myslím, že než se pustím do té zakázky, tak bych ještě mohl prodat ty šutráky, ne že by za to něco mělo být, jenom nějaká malá pozornost. No a co pak to tady je, takovej volný prostor. Možná bychom mohli časem na něco využít. Nevím, co tady s tím původně zamýšleli. No a teďka nevím. Dostanu se tady já k tomu našemu poli s těma šutrákama, jak jsme na tom, co se týká té jízdy. Počkej, zpomalíme, asi tam dám zase tu jedničku, 61%, no. Já to možná nebudu nějak protahovat. Tady je taky nějaký přístřešek. Normálně teďka zajedeme zpátky na farmu. A já pak vezmu přímo Zetora a pojedeme do toho výkupu kamenů, do té drtičky. Vidíte prostředí opravdu, opravdu hezké. To tady parádička. Když tak ještě objedeme kousek kolem farmy, pokud by to nestačilo. Máme trošku klus, ať se taky kluk protáhne. Já s ním pak ještě popojedu v průběhu odpoledne. Aby se víc protáhl. Teďka jenom opravdu to nejnutnější prokusání. Tak, tak ukaž, jak si na tom. No, 100% vyšlo to výborně. No a já ho pak ještě projedu odpoledne. Tak, jinak teda všeho máš dost, takže nemusíme nic doplňovat. Tak, výborně. No a doufám, že se mu začne lepšit i to zdraví. Jo, aha, já ho ještě musím očistit. Tak, počkej, já to si zase musím. Jo, takhle se to dělalo. Tak. No, už by snad mělo být v pohodě. Tak, výborně. No, tak já doufám, že to zdraví se mu teda bude lepšit. Krmivo máš, vodu máš. Tak jo, tak si to tady užívej. No, a já se teda teďka přesunu tady do Zetorku. Tak, nastartujeme. Nevím, jestli se tady musím se trošku takhle vytočit. Až. Jo, tak to půjde. Výborně, výborně. Tak, a já se potřebuju dostat k tomu našemu poli, kde jsem nechal ty šutráky. Doufám, že tam ještě budou. Že už si to někdo neodvez. No a tak kdyby, tak aspoň máme ušetřenou práci, ale hlavně, aby nám tam vrátil ten sběrák, že jo. To by byla celkem škoda.
Tak. No, jak jsem říkal, no já pak odpoledne ještě Bleska projedu, udělám nějaké fotky pro Veroniku, protože jsem jí slíbil, že jí to tady nafotím. Tak. Dobrý, tak jsem zvědavý, jestli to tam teda bude. Podíváme se ještě na tu míru pohnojení, protože jak splním tu zakázku, vzhledem k tomu, že žádná další zakázka od farmářů nebyla, tak já jak dodělám tady tu zakázku pro Nilse, tak já bych se možná vrhnul tady do toho hnojení. Budu se muset podívat ovšem, jestli budu mít k dispozici nějaké úzké pneumatiky, protože no, to by možná ještě šlo i s těma širokýma, no budu to muset vyzkoušet. No, zvolno, pohnojeno nula, no, takže bych to ještě pohnojil, eventuálně uvidím. Uvidím, popřemýšlím, tak teďka tady tohle musím zvednout, výborně. Vycouváme si. Tak, nic tam nejede. Tak. No a jedem, aspoň se podíváte trošku po mapě, já to vezmu takhle zvenčí. Tak, zapneme majáky a jedem. Jedem. Tak a já potřebuju asi až za řekou si myslím, že budu odbočovat. Doufám teda, no, uvidíme. Je, to znamená ještě kousek. Když jsme, myslím, ještě nejeli. No, tady jsme ještě určitě nebyli. Tak, a tady si myslím, že bych měl asi odbočit. Uvidíme, uvidíme. Jo, tudy jsme vlastně jeli do té pizzerie. Tady je ta pizzerka, že je to ono. No jasně. Bych si mohl dneska sem skočit na oběd. Tak, a teďka já se potřebuju dostat k tomu drtiči. A teď teda otázka kudy. Takže já se ještě, no, ještě bych jel rovně. Tak. Líbí se mi ta zeleň tady, ty z těch stromů, co tady je. To je prostě paráda, parádička. Tak, tady se dává přednost a já bych potřeboval doprava podle všeho. Jasně. Tak, pojďme na hlavní. No, a teď co si pamatuju tu fotku, tak tohle určitě ono není. Takže musíme ještě pojet. A teď je otázka, jestli jedeme správně. A doufám, že ano. Tak. To jsou další výrobny. Takže by to bylo tady. Počkej, popravě. Tady jo, tady je to dobrý, takže správně jedeme. Tak, tady to někam vysypeme. Tak. A vložit. No. Výborně. A je to, no, a 116 eur, no tak to není úplně špatný, zase na druhou stranu. 116 euro, to je dost penízků, za to, že je to za odpad, že? Takže. No, ok, no, takže já teďka pojedu zpátky na farmu. Tady tudy. A pro ten dnešní den, nebo pro dnešní video, tak abych byl přesnější. Já se dostanu i tudy, že jo, tak pojedem tudy. By to bylo všechno.
Já jsem rád, že jste opět tady byli se mnou při mé malém hospodaření. Děkuji vám za lajky, za odběry, za komentáře. Určitě napište, je to pro mě motivace. No a v příštím videu se uvidíme a budeme pokračovat tady ve farmaření. Budu potřebovat dodělat, teďka přemýšlím, ano, sem pojedu. Budu potřebovat dodělat tu zakázku. Beru to zase trošku jinudy, ať se podíváme, jak to tady vypadá dookola. No a po zakázce pak uvidím, buď to pohnojím ještě ty své políčka, aby to lépe rostlo, aby toho bylo více. A nebo už budu se posunovat dál. Já už samozřejmě budu chtít také se směřovat k jaru, abych pak mohl už se posunout v těch levelech plnění úkolů pro obec, takže to nás také čeká. Ale samozřejmě ještě máme před sebou zimu, takže ještě to všechno nebude tak úplně rychle, no já vidím, že teda plevele máme hodně. Doufám, že mě za to neukomenujete. Pod první rok bylo to hodně rychlé, ten plevel nebylo možnost nějakým efektivním a rychlým způsobem řešit. A uvidíme, no, dalo by se na to vzít, že bych si na to půjčil postřik, ale já si myslím, že pro první sezónu to nevadí, že to můžeme nechat, jak to je. Tak jo, já si jdu zagarážovat, tady ten sběrá kamenů, umiju zetorka, protože už by to potřeboval, vypadá hodně špinavě, takže zrovna vyzkoušíme tu vapku. No a při té zkoušce se tedy s vámi opravdu rozloučím. Ještě tedy vám ukážu praxi tu vapku, sám jsem zvědavý, jestli je funkční, ale jo, je funkční, jo, takže takhle tady máme i možnost si pěkně techniku poumývat. Takže ještě jednou vám děkuju vám za přízeň pro můj kanál i za přízeň Tondy Kláska, no a budu se těšit zase za týden, v sobotu, tady z Německa s Tondou. Ahoj!